Víc než 50% úspěchu je, jak máš fakt nastavenou mysl a čemu dáváš v těch svých myšlenkách pozornost. Proto jsem natočil 21 vzdělávacích videí, které vás provedou základem, jak si nastavit svoje myšlenky a svůj mysl na úspěch a na zdvojnásobení úspěchu v jakékoliv oblasti, které se věnuješ. Business, sport, v čemkoliv. Jsou tam základy toho, jak si nastavit svůj mysl na dvojnásobný úspěch a dosáhnutí toho, co máš teď, tak jak získat dvojnásobek. Ať už je to počet klientů, ať už je to počet peněz, ať už je to dvojnásobek energie, dvojnásobek síly. Jsou to základní myšlenky, co já už 10 let používám, že zdvojnásobuju svoje výsledky. Rozhodl jsem se vám to dát 50% slevu na to, že skutečně chci, ať se na to podíváte všichni, protože to funguje a za mě jsou to zkušenosti, které vám chci předat. Když mě se daří a já rostu, tak chci, aby se mnou rostli ostatní. Takže mrkni na to, klikni dole na link a začni ty svoji cestu ke svému dvojnásobku, ať je to v čemkoliv v životě. Čágos.